Normálně já to beru jako, že vzpomněli si na mě a pozvali si mě. Vůbec nemám představu, nejsem na to připravená. Když se zeptá, odpovím. Když se mi to nebude líbit, tak neodpovím. Přišla jsem prostě, jak se říká, z radosti, protože pana Krause znám, mám ho moc ráda. Už jsem jednou byla u něho v pořádu taky, to je ale hodně, hodně dávno. Takže nebojím se a bylo to strašně milé a příjemné. Já si myslím, že vlastně nemůžu se ptát na Jana Krause vlastně o nějaké otázky, protože nemám, jak se říká, to jeho postavení, protože vlastně, aby se někdo ptal na něco, tak musí fakt něco znamenat, aby se zeptal toho druhého. Ale já nemám pocit, že bych já měla se zeptat jeho na něco. Já nemám traumu, protože vlastně člověk, je pravda, že v divadle, kdybych byla, tak to už jo, v divadle je to něco jiného. Ale tohle to beru, jakoby, že to je pro lidi, to, že jsem přišla jakoby ke panu Krausovi, dám si možná tady dobrou vodu, kafe, pokecám, jako kdyby jsem byla v kavárně a odejdu, tak proto vlastně nemám tu traumu. Já vám děkuju moc. Taky děkuju.